Centrální hasičská stanice Jablonec nad Nisou. To je moderní technika i historické hasičské skvosty, ale hlavně bezmála 50 profesionálních hasičů. Stanice Jablonec byla zprovozněna v dubnu roce 2002. Momentálně slouží na stanici Jablonec nad Nisou 15 příslušníků na směně. Jablonecká stanice se začala stavět v roce 1996. Dokončili ji po téměř 6 letech v listopadu 2001. Původně jablonečtí profi hasiči sídlili v požární zbrojnici mezi Horním a Mírovým náměstím. V uplynulém roce zasahovali u bezmála 800 mimořádných událostí. Nechybí 12 garážových stání pro mobilní požární techniku. Ze zajímavostí, které garáže ukrývají, zmiňme evakuační autobus a pásové vozidlo. Vozidlo Hegun bylo zakoupeno na mistrovství světa v lyžování v Liberci, který se konal v roce 2009. Následně bylo převeleno na stanici Jablonec, využívá se hlavně v zimních měsících a při povodních. A unikát stanice, výcvikový klecový polygon, je jediný v kraji. Využívají ho nejen profesionální, ale i dobrovolní hasiči k výcvikům s dýchací technikou. Polygon je vybavený technologiemi, díky kterým si můžou hasiči na místě vyzkoušet pohyb ve stížených podmínkách v uzavřené místnosti plné překážek. V našem polygonu vytváříme pro hasiče podmínky, které se blíží reálnému zásahu, a to kouř, záblesky a hluk. Požárnickou tradici a časy první republiky připomíná v Jablonci hasičský veterán. Chlouba stanice Jablonec nad Nisou je veterán Praga, který využíváme při slavnostních příležitostech. Tento veterán zmodernizovali bývalí příslušníci stanice Jablonec nad Nisou. Dvoupodlažní budova centrální hasičské stanice Jablonec nad Nisou. To je místo, kde jsou profesionální hasiči a zásahová technika prakticky neustále v pohotovosti. Když město spí, oni jsou připraveni vyrazit.